Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu sčítání 7, plus, odčítání 13 minus strana 5, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Než se pustíme do těchto příkladů, trošku si pohrajeme. Tak, co to tady máme? 7 hektolitrů plus 6 hektolitrů rovná se 13 hektolitrů. Je to pravda nebo to není pravda? Výsledek. 7 plus 6 rovná se 13. Ano, hektolitry, hektolitry, hektolitry. Nic proti tomu nemáme. Jedeme dál. 13 litrů minus 7 litrů rovná se 5 litrů. 13 minus 7 nerovná se 5. Litry jsou v pořádku, ale ten výsledek se mi nelíbí. Jedeme dál. 7 litrů plus 4 litry rovná se 11 hektolitrů. 7 plus 4 rovná se 11, to je v pořádku, ale litry, litry, hektolitry. Ne, ne, když sčítám litry, výsledek musí být také v litrech. Ne. 13 hektolitrů minus 9 hektolitrů rovná se 4 litry. Výsledek číselný. Ten vypadá dobře, ale hektolitry minus hektolitry musí znovu být v hektolitrech. Také ne. No, ještě tady nějaké otázky jsou. Ty doděláte ve třídě, takže se vrátíme do cvičení a tady si to vyzkoušíme, jak jsme to pochopili. Takže 7 litrů plus 7 litrů rovná se. 7 plus 7 rovná se 14. A když počítáme litry, i výsledek musí být také v litrech. 7 hektolitrů plus 8 hektolitrů. 7 plus 8 rovná se 15, a výsledek musí být také v hektolitrech. 15 hektolitrů. 7 litrů plus 4 litry rovná se 11 čeho. Litrů, výborně. Druhý řádek, ten je na odčítání, tak zkusíme jenom jeden příklad. 13 litrů minus 7 litrů rovná se 6. Ano, 13 minus 7 rovná se 6. Čeho? Litrů, výborně. Takže, pochopili? Já si myslím, že ano, tak se dejte do práce.